Tak já si myslím, že nikdo nemohl čekat, že tahle ta série bude jednoduchá jak z jedné, tak z druhé strany. A to, že je stav 2-2, odpovídá kvalitám obou mančaftů. A když si myslím, že k dnešnímu utkání jsme měli blíž k vítězství, bohužel se to nepodařilo. Domácí využili přesilovou hru, ale já před svýma hráčima musím smeknout, co tady předvedli. Já musím potvrdit, že dneska jsme to utkání ubojovali, protože Jihlava od první minuty hrála perfektně dozadu, my jsme nebyli schopni se přes ně dostat a to, že ještě neproměnili penaltu díky Honzovi Lukášovi, myslím si, že jsme pak dali takovej náhodný gol. Takový jako v těchto zápasech takovýhle góly padají, tečovaný. Bohužel třetí třetinu jsme zase úplně vypadli z role, zbytečný fauly, soupeř perfektně sehrál přesilovky, který včera jsme dali 3 góly, dneska jsme byli šílený v těch přesilovkách, ještě nám odjížděli. Takže trošičku bojovností po tom stavu 2-1, kdy Jihlava vedla, tak jsme se zmátořili a pak jsme dostali 3 přesilovky. Ani ty jsme nehráli dobře, ale musím ocenit Honzu Hlaváče, co tam provedl na ten poslední gól. Obtah hráče, který si mu lehnul do střely a předložil to Ádovi Stachovi do prázdné brány a šťastně jsme zvítězili. Jsme rádi, že jsme to srovnali na 2-2, ale samozřejmě přesouváme se do Jihlavy a myslím si, že to bude podobný zápas, jako byly ty předešlí. Ano, tam nám dali 8, ale po 2/3 to bylo 3-3 a sesypalo se to až ke konci, takže očekávám znovu boj a vyprodanou halu. Tak já si myslím, že znova přijde plný hrák doma, že nás poženou proti soupeři. Nicméně my k tomu zápasu musíme přistoupit zodpovědně, tak jo, je to 2-2, tam bude se tam lámat v úzovce chleba a síly, víte co, ty mančafty trénou podobně, že jo, podobně a já si myslím, že pátý utkání v řadě nemůže ve čtvrtfinále ani jeden mančaft dojet na kondici, to by byla hloupost. Ještě bych tomu dodal, že v extralize bývá jeden den tady na ty pátý zápasy, tady jsou dva, jo, takže přece jenom ten jeden den na tu regeneraci je znát a myslím si, že obě mužstva budou v pohodě za ty 2 dny. A pak zase se vlastně 2 dny nehraje. Jo. Takže není to tak nabitý, jako to bývá v extralize. Tady v tom je to trošku pomalejší. Soutěž byla kvapík. Ale teďko nám to zpomalilo.